Ty děláš houpi houpi. Ještě udělej houpi houpi, ještě. Tady tak, houpi. Chytni se, ať nespadneš. Houpi, houpi. Kocka snědla kroupy. Tady se chytni, tady ručičkama, tady tak. Aňulko, udělej houpi houpi, honem. Honem udělej ještě houpi houpi. No honem. Tady se tak chytni, tady si dej ručičky, tady tak. Tady se tak, no to je šikula. A udělej houpi houpi. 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 No, a udělej houpi houpi. No to je šikula. No honem ještě. Ještě udělej houpi houpi. No honem. Houpi. No ty to umíš, že? Ty se umíš tak houpat? No vidíš to, jak to umíš. Tak, ručičky si tam dej a udělej houpi, houpi. Kočka snědla kroupy, koťata se hněvala, že jim taky nedala.